Takže děkuji, že jste přišli. My jsme tady dva. Já jsem Michal Toužín, tohle je Míra Bezdička a my pracujeme v seznamu jako drogoví dílaři. Vaříme čaj, rozdáváme čokolády občas nějaké myšlenky. Tak doufám, že vám předáme nějakou myšlenku. Takže ta dnešní, nebo ta současná přednáška bude o tom, bude o infrastruktuře seznamu. Ta se skládá z několika částí, my to zkusíme rychle projít, máme na to 20 minut, takže to bude takový hodně rychlej průlet. První je SCIF, což je nějaký interní cloud, pak je hardware, datový centra a pak nějaký výsledek, nebo co si myslíme, že má cenu vám předat, nebo co si z toho máte možná zapamatovat. Takže co je SCIF? SCIF je seznam cloud infrastructure, ta služba vznikla před jako dlouhou dobou, před x lety a zpočátku to bylo spíš takový jako proof of concept, který strašně dlouho žil takovým nějakým neúplně hezkým životem. Pracovalo na něm takový jako superhrdinové, kteří se snažili to dotáhnout do nějakého stavu, ale prostě v tom počtu lidí, jak se to dělalo, tak to bylo jako nereálné. Pak se seznam rozhod, že v jednu chvíli do toho nainvestuje jako významně větší množství lidí a peněz a začalo se to jako opravdu hodně hýbat. No a minulý rok se zdařilo to, že vlastně všechny ty divize seznamu do toho cloudu zmigrovaly. Co je ještě podstatný říct, seznam, i když se tváří, že to je mediální firma, tak ve skutečnosti je to technologická firma, zaměstnává stovky vývojářů, kteří pracují na spoustu různých jako projektech. Ty projekty jsou většinou postavené tak, že na nich pracuje malé množství lidí a jsou schopni dělat věci, které nejsou úplně obvyklé. A Seznam se snaží spoustu těch věcí dělat trošku jinak, než se dělají jako jinde. A ten cloud vypadá vlastně podle toho. Má to prostě svý výhody, má to svý nevýhody. Každopádně je to dobrodružný, to slovo tady uslyšíte ještě víckrát. A je to nekonečný příběh. Jo? Takže prostě musíte počítat s tím, že ten systém se stále vyvíjí a je tam spousta jako zajímavých věcí. Tady vidíte zhruba, jak to, jak to vypadá. Ta služba, nebo ten cloud má dneska zhruba 20 služeb. Ty základní charakteristiky jsou, že je velký. Máme 12 000 zhruba strojů, jako spíš plus než mínus. Ty úložiště mají zhruba 60 peta, zase plus, spíš plus než minus A běží tam na té vrchní infrastruktuře nějakých 600 databázových klastrů, zase spíš víc než mín, tohle jsou data někdy ze září, teda ze září, z, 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 z jara. No, pak teda vidíte tady ty jednotlivé části, ze kterých se to skládá. Je tady 20 služeb, ale nejsou, nebo tady nejsou vedeny úplně všechny a ono se nedá úplně říct, která z těch služeb je podstatnější, která je méně podstatná. Je jeden z nejhorších příběhů, který jsem zažil, který stál asi nejvíc peněz, co jsem zatím zažil, tak bylo třeba spojení s NTP, a to tady vůbec není. A pak teda, když se kouknete na vlastně to rozložení, tak, tak tam vidíte takový jako jednoduchý obrázek, kde vidíte, tak je to asi poskládaný. Ve spodu jsou tři datové centra, dvě z nich jsou seznamu, sám si je stavěl, Míra o tom bude povídat. Nad tím je L3 vrstva, která ty datový centra propojuje a nad tím je něco, čemu říkáme hardware as a service, který jako funguje takže si můžete v podstatě jako tým vypůjčit nějaký stroj a pak ho vrátíte. No a nad tím už běží ty jednotlivé služby. Ještě co je to as a service, to tady uslyšíte možná víckrát. Slyšeli jste to vlastně, když tady kluci vykládali minulý, včera o tom, jak některé ty služby staví. As a service znamená, že je to orientované na toho vývojáře lomenou uživatele. Mělo by to být jednoduchý, aby to ten vývojář byl schopen použít a nemusel přemýšlet vlastně o tom, co ta služba ve finále jako dělá. Mělo by to být schopné se to postavit jako rychle. Musí to běžet 24 lomeno 7, protože se znám běží 24 lomeno 7. A musí tam být nějaké SLO, který definuje ten vztah mezi uživatelem a mezi tím, kdo tu službu provozuje. Měl by tam být nějaký maintenance plán, který, který říká, kdy se co stane. Hodně důležitá je dokumentace, abyste nemuseli s tím uživatelem stále něco řešit a podstatné jsou zdroje, to znamená billing. to znamená, musíte tomu uživateli říct, kolik to stojí, jinak vám tam prostě přijde a vyžere vám úplně všechno. pak teda, co se týče zdrojů, co se týče toho, té výpočetní části, tak ten cloud je postavený tak, že ve spoty je OpenStack. Není dneska úplně všude, ale naše myšlenka je, že by měl být všude, nad tím jsou potom další služby. Ta výpočetní důležitá je Kubernetes. Z těch dalších výpočetních by tam měl být i Hadoop. Dneska tam není celý Hadoop, ten ještě běží jako na železe, ale ty migrace probíhají. No a ta myšlenka je taková, že ačkoliv ta virtualizace něco stojí, to, že tam prostě běží ten, ten virtuál v OpenStacku, tak prostě stojí nějaký procenta, tak když si to ve finále sečtěte, když tam prostě zmigrujete ty jednotlivé služby, tak se vám právě stane to, že mezi sebou vlastně začnete sdílet ten výkon, který často jako leží v některém tom stroji jako ladem a tím pádem prostě ušetříte významně víc, nebo aspoň máme uvěřený už po těch migracích, že tohle se opravdu jako vyplatí. Další věc, kterou teda ten OpenStack nabízí, tak je, že sdílí ty zdroje, které jsou pod tím, Sdílí, nabízí vlastně pomocí PCI Express pástru nebo pomocí SATA pástru, tak nabízí NVM, -čka, GPU, které jsou dneska už používané pro... Jako velký klasty, který se začínají právě používat na jazykové modely, nebo na velký jazykový modely, pak to nabízí SSDčka. A co jako je podstatné, je, že ta infrastruktura se potom dá sdílet mezi těmi, klustry, mezi těmi hypervizory v OpenStacku. Takže tady je vidět jako obrázek něčeho, čemu my říkáme OSBS, OpenStack Block Storage. A ten umožňuje, že vy jste schopný si připojit blokový storage, který vlastně ve finále leží na nějakém jiném stroji, ty stroje mezi sebou propojit. Ta infrastruktura vypadá tak, že na těch strojích jednotlivých jsou 25 gigové síťovky a jsme schopní pomocí toho blokového storage se dostat na nějakou podobnou rychlost, jako je rotační disk, o něco rychlej, ale to umožňuje potom jako vlastně využít tu infrastrukturu tak, že ve chvíli, kdy se nevyužívá to CPU, tak se současně využije vlastně to úložiště. Musíte na to mít samozřejmě postavenou síť, takže ta síť nad tím je postavená, takže musí být dimenzovaná tak, aby vlastně ustála ten provoz těch jednotlivých hypervizorů. To znamená, ty tory, lífy, spajny musí být nadimenzovány tak, aby ten trafik mezi tím prošel. A co se ještě děje, tak ten trafik se značkuje a prioritizuje, aby prostě dokázali jste doručit ve chvíli, kdy prostě máte prioritnější dotaz, tak abyste to dokázali doručit rychleji. Další věc, o kterou se snažíme, je, že se snažíme, aby ty datové centra vlastně byly pokud možno bez nějaké jako dlouhodobé údržby, nebo dlouhodobé udržby, aby tam nemuselo být jako někdo 24 7. A tohle doufáme, že nám s tím pomůže, protože doufáme, že část toho trafiku se v nějaké chvíli přelije vlastně do virtuálu, který poběží plně jako nad, tím, nad těmi blokovými storage, kde vlastně ten routový file systém poběží nad tím, nad tím systémem taky měla by podle toho být postavená i cena. Pak jako zajímavý, co tam ještě jako podle mě je zajímavý na tom, na tom seznamovém cloudu, tak je balancer. Ten je vlastní, ten je vyvíjený přímo v seznamu. Taky to byl docela jako komplikovaný příběh, ale před jako pár lety se to jako podařilo. A vypadá tak, že je dvouvrství, je plně distribuovaný a je postavený na vlastně komoditním železe. Jsou tam dvě vrstvy, je tam l tři vrstva, je tam L7 vrstva. Ten balancer funguje tak, že přes ty tři datové centra jsou Anycastové adresy, které odpovídají těm jednotlivým službám. No a přes tu Anycastovou adresu se to potom dostane na ten, L3, na ten L3 NOT v té konkrétní lokalitě. Tento přepošle potom na L7 NOT. Ten L7 NOT už potom podle té konkrétní služby to přeposílá na ten konkrétní endpoint, ale v různých lokalitách. To znamená, že ten balancer funguje jako cross-locality a současně cross-cluster. Ten, ten vývojář, uživatel je schopen si pomocí manifestu v Kubernetu nakonfigurovat vlastně, jak ta, jak, ten konkrétní, jak ta konkrétní služba ten balancer bude používat. No a díky tomu, že se vyvíjí v seznamu, tak má jako věci, které ty standardní balancery nemají. Takže jsme schopni tam třeba modifikovat hlavičky, jsme schopni tam limitovat trafik to se nám hodně vyplatilo, když teďka vlastně na minulý rok probíhaly ty nehezké věci na východě a na tu Českou republiku se opravdu jako utočilo a seznam byla jedna z těch firm, na kterou se utočilo. A právě díky tomu balanceru a díky tomu, že jsme schopni modifikovat EBP v pravidla na těch elektřinodech, tak jsme to ustáli a jako poměrně rychle se to podařilo jako vyřešit, ale pokud bychom něco takového neměli, tak by to byl úplně jiný příběh. No pak další věc, která tam je, tak jsme schopni třeba klonovat trafik, to znamená jsme schopni třeba nastavit, že prostě pro konkrétní službu pro nějaký debug účely jsme schopni odklonit ten trafik tak, aby šel, aby šel prostě do, do, jiných, do jiných nódů, aby si vlastně ten developer mohl prostě oddebugovat, jak vlastně, co se děje vlastně na té konkrétní službě. Pak, co je ještě za mě se děje teďka zajímavého, tak je tohle projekt, který je ve fázi, že se nám ho podařilo po zase ne úplně jako krátké době dostat do situace, že ho máme jako v produkci a teď ho budeme dostávat vlastně do těch jednotlivých klastrů. A myšlenka je taková, že protože máme tu EO3 síť vlastně plochou, tak aby jsme dokázali ty klastry mezi sebou propojit bez toho balanceru, který je poměrně dráhý, protože jsou tam ty dvě vrstvy. A vlastně vždycky ten trafik musí tak, že musí prostě z toho klastru do, prostě přes ten balancer a potom do nějakého dalšího klastru. Tak ta myšlenka byla taková, že bychom chtěli propojit ty klastry přímo mezi sebou. A v té době, když jsme o tom uvažovali, tak nám přišel jako hrozně zajímavý projekt Cilium. Byla to jako poměrně komplikovaná hra, ale teď se to teda podařilo. Zatím vypadá to nějak takhle. Vypadá to tak, že v podstatě v těch jednotlivých kubernetích klastrech je ten uh, síťový backend Cilium. Uh, na těch hypervezorech potom běží, nebo na hypervizorech v OpenStacku běží Cilium Agent a ten uh, se vlastně připoje dohromady do jedné klastrmeše, která je vlastně spojená s těmi kubernetními klastry. No a to umožňuje potom pomocí identity vlastně řídit uh, kdo ke komu může a současně ty klastry propojovat mezi sebou. To znamená, ty pory v těch jednotlivých klastrech na sebe můžou vidět. Máme už to věření, že to funguje. Nejsme si jistí, jak to bude fungovat v té velké škále, protože když si představíte těch 12 000 uh, jako strojů, tak tohle ještě nikdo vlastně neskoušel. Jo, jako vlastně, nebo nevíme o tom, že by to někdo takhle propojoval dohromady s tím OpenStackem. Ale jako věříme, že to půjde a máme nějaký plány B, jak by se to ještě dalo řešit. Uh, no, takže uh, uvidíme, uh, uh, jako při podle mě tohle je zrovna jedna z těch věcí, která může přinést právě díky tomu, jak vlastně to silíme postavení, že to běží nad těmi, že to běží nad eBPF, tak si myslíme, že prostě do té infrastruktury, kterou my máme, do té L3 sítě, je to ideální řešení. Pak co je ještě za mě zajímavé, co se děje teďka vlastně v tom uh, SCIFu, tak je, uh, my vlastně jsme část, která vlastně ten seznam jako reálně integruje, a musíme se snažit, aby ten seznam ideálně běžel 24/7. No a děláme to tak, že se pokoušíme vlastně přivádět ty vývojáře do nějakého diskomfortu, včetně teda nás. Děláme to tak, že nějakým řízeným způsob, způsobem způsobujeme chaos. A ten chaos způsobujeme tak, že odstavujeme ty datové centra, takže odstřihujeme sítě, Děláme to pravidelně, na začátku to bylo dost šílený, protože při těch odstávkách se děli opravdu jako nehezké věci. Původně jsme to dělali večer, teď už se to dělá přes den, ale i přes den se samozřejmě stane to, že prostě dojde k tomu, že najednou prostě přestanou fungovat mapy, nevím, přestane fungovat něco na hlavní stránce, pak musí fungovat nějaký eskalační mechanismus. Co je výhoda, že pomocí nějakých takových testů objevíte strašnou spoustu zajímavých věcí. Za druhý se naučíte fungovat tak, že prostě při těchto těch příbězích se potom řeší spousta věcí, kdy ty týmy mezi sebou musí spolupracovat a je to takové cvičení, jako když si představíte hasiče nebo prostě vojáky, tak připravujete se na něco, co vlastně jako úplně nevíte. No pak toto vedlo k tomu, že jsme byli schopni jako velmi zajímavým způsobem vlastně migrovat do toho nového datového centra, o kterém tady bude mluvit za chvilku taky Míra, o Nagoji. A to tak, že vlastně ta migrace probíhala za běhu. To znamená, že vlastně ty datové centra běžely, a ty aplikace v tom datovém centru běžely a my jsme ty vlastně klastry stěhovali v zaběhu tak, že ty jednotlivé nódy se postupně vypínaly, postupně se přesunovaly, opravdu se to podařilo a vlastně nezaznamenali jsme během, tý, během toho stěhování jako žádný extrémnější výpadky, žádné jako významnější problémy. Takže se nám zúročilo to, že vlastně většina těch aplikací v tu chvíli, nebo vlastně to už bylo teďka, to už byli zmigrovaný vlastně všichni, tak byly zmigrovaný do cloudu a současně díky těm těm cvičením, které se tam dělají, tak jsme vlastně byli schopní tohle zajistit. Jo. Jinak těch věcí, které s tím jako souvisí, je samozřejmě víc, ale já teda bych teďka předal slovo Mírovi a on vám popovídá o té zajímavější části železe a datových centrech. Jo, tak děkuji, ahoj. Moje jméno je Miroslav Bezdička. Já jsem dokonce přinesl nějaký server ukázat, abyste věřili tomu, že seznam skutečně nějaký hardware používá. Já už jsem to tady jednou měl asi dva nebo tři roky zpátky. Posledně mi to zmoklo. Týhle tradici jsem věrný do dneška. <laughs> Zase mi to zmoklo. <laughs> Takže doufám, že se tomu nic nestalo. Co se týká toho hardwareu, motivace, proč jsme začali s vývojem vlastního hardwareu, vznikla v podobně ve stejném období, kdy jsme se rozhodovali o tom, jestli budeme nasazovat privátní cloud. A už v té době jsme měli dost veliký klastry, který přinášely celkem vysoké náklady, tak jsme přemýšleli nad tím, jak by se to dalo zredukovat tento náklad a taky v té době vznikl projekt OCP. Já nemyslím, znáte. Je to projekt, který založil Facebook, který se začal vyrábět vlastní hardware, nebo minimálně designovat. My jsme se tím inspirovali a řekli jsme si, pojďme to zkusit v menším měřítku udělat u nás v seznamu. A co jsme od toho očekávali? Tak první věc byla, že jsme chtěli zvýšit hustotu. S daným řešením jsme schopni dávat dva servery na jedno U. Tím jsme schopni do reku dostat. 48 až 72 serverů, k tomu se dostanu později. Poté, co jsme potřebovali taky zjednodušit ten celý systém hardwareových komponent i vlastně firmwareových komponent, kdy co se týká těch hardwareových řešení, když jsme používali klasický a brandový servery, tak tam dost často byl vendor lock, to znamená, že jste museli používat komponenty, ramky, disky, případně nějaké síťové karty právě od daného výrobce. My se snažíme tomuto vyvarovat, aby jsme byli schopni to nahrazovat různými výrobci a nebýt tím svázáním. Což je ta standardizace. A na straně Finware je to to samé. My máme Uh, využíváme jenom základní firmwareový uh, úrovně, na, co se týká managementu a zprávy toho hardware jako takového. Uh, základní IPMI a Redfish jsou vlastně ty, in, ty interfejsy, které používáme napříč všemi servery. V současnosti už máme čtvrtou generaci serverů a snažíme se to unifikovat. Představte si, jak to fungovalo tehdy, když jste měli čtyři různý výrobce, každý měl úplně jiný interface, nedalo se to úplně jednoduše zpravovat a hromadně maintainovat firmware. Aktuální generace, tady je vidět, my až skončíme, tak se budeme pohybovat někde na chodbě, můžete se zastavit a podívat se na to, jak to fyzicky vypadá. Konfigurace, kterou používáme v 90% standardní AMD EPIC, třetí generace Milan, 24 jader, 48 vláken, 256 GB paměti. Vyšlo to z nějakých analýz a potřeb právě toho privátního cloudu, který používáme. To, co asi není úplně běžný, nebo nemají všichni provozovatelé, Používáme dedikovaný out of band management, je to z důvodu security, protože management jako takový není moc zabezpečený, jsou tam velmi starý kernely většinou, máme tu síť managementovou totálně oddělenou od provozní, aby jsme to dokázali, dokázali, dokázali zabránit průniku. Jediný, co se liší v rámci těch serverů, je konfigurace disků, Každý klaster potřebuje, potřebuje jiný, jiný diskový úložiště, někteří potřebují NVMe disky menší kapacity právě na PC a Express Pastru, jiný klastery potřebují velké úložiště, tak jsme schopni použít až 6 NVMe disků, případně pro ty velké storage máme až 6 2,5 palcových 8 SSDček. šasi Tady ho můžete vidět na život, to jsem posledně neměl, je to dost těžký, možná příště si to zase rozmyslím. <laughs> Jsme schopni do ní vložit až 24 serverů, zabírá 12 úček, celkový napájení je 6 kW, dokáže poskytnout to šasí. Je to v konfiguraci N plus N, to znamená buď to 2 plus 2 nebo 3 plus 3 zdroje, máme různý výrobce zdrojů s tím, že v poslední generaci šasí máme už i nějakou drobnou inteligenci, je tam monitoring zdrojů a monitoring větráků. Jinak, když se podíváte dovnitř, v první řadě to asi vidí, ostatní vidí možná nahoře, vevnitř nic není, tam je prostě prázdno. To znamená, že ty stroje mezi sebou nezdíly žádnou infrastrukturu toho šasí. Skutečně tam pouze tady 12 voltů přivedeno jako napájení. To znamená, že porucha jakýkoliv části toho šasí až na tu napájecí část, který tam jsou takové velký měděný kolejnice, na který se to napojuje, tak pokud se nepoškodí i ty, tak jsou ty stroje úplně oddělený a minimalizujeme tím ten problém single point of failure. Tu to umístím takto, to je spíše ilustrační obrázek. 48-portový switch dokáže utilizovat krásně dvě šasí, minimalizuje se počet kabeláže a toto nám tvoří vlastně takovou availability zónu, aby jsme byli schopni v případě maintenance pracovat s jedním takovým blokem. Když už jsme měli hardware, ten jsme provozovali zhruba 2-3 roky, přišel problém se stěhováním, museli jsme opustit datacentrum, tak jsme říkali, tak si uděláme ještě datacentrum. Máme hardware, máme vlastní cloud, tak proč nepostavit vlastní datacentrum, tak jsme řekli, hm, jak bychom to udělali, tak co jsme chtěli? Máme problém, že se nám doposud posud vešly maximálně dvě skříně do jednoho reku, protože jsme to nebyli schopni unapájet a uchladit v rámci datacentra, tak jsme řekli, pojďme to udělat větší, aby se nám vešly ty skříně tři. Pak jsme řekli, dobrý, to reky musí být minimálně 42 úček, nepotřebujeme takových napájecích přípojek, protože každý, ten, každý to šasí má vlastně jenom čtyři napájecí přípojky, nepotřebujete každý server zvlášť, tak jsme minimalizovali PDUčka, které jsou ještě teďka smart, mají tam nějaké měření spotřeby účinníků, dokáže monitorovat teplotu v rámci reku a podobně. Co se týká toho non IT, se podíváme, jak jsme na tom s časem, dobrý asi ještě. Non IT, upravili jsme datacentrum tak, že máme tři napájecí větve, každý rek má vždycky jenom dvě, s tím, že jedna z těch napájecích větví není úplně kovaná Tím jsme trošku snížili ty náklady. Tím, že máme vlastně konfiguraci napájecí všech prvků N plus N, tak nám vždycky stačí alespoň jedna funkční větev. Takže si můžeme dovolit to, že jednu z těch větví nemáme úplně kovanou je zálohována pouze diesel generátorem. Monitoring celého datacentra je postavený na klasickém monitoringu, co používáme pro servery, standardně pro Meteus Grafana, a půje toho nového datacentra máme v současnosti dlouhodobý průměr 1,15. Jestli znáte, jaký se pohybují hodnoty, tak tohle je skutečně velmi dobrá hodnota. Co se týká chlazení, toto řešení nebylo úplně ideální, co se týká chlazení, zpočátku to nespůsobovalo problémy, ale jakmile se ten deployment zvětšil a v současnosti máme kolem 6000 už v serveru tohoto řešení, tak se ukázalo, že není problém úplně s teplotou vzduchu, ale že ho potřebujeme větší množství, tak jsme říkali, pojďme udělat free cooling toho navíratového centra. Znáte všichni free cooling, jak to funguje? Ne? Tak já o tom něco krátce řeknu. To stihnem. Tak tady je řez datacentrem, tohle to je datacentrum, který ještě nestojí, nebo to se teprve dostavuje, my vlastně jedno už máme nově postavený s tím free coolingem, jedno akorát dostavujeme, vlevo je vidět ty modré šipičky, to je příchod přímého venkovního vzduchu. Free cooling znamená, že to datacentrum je chlazeno přímo venkovním vzduchem. Na vstupu jsou vidět hnedka tam vlevo, vpravo vedle něj vzduch se vyčistí a pokud teplota venkovního vzduchu odpovídá té teplotě, kterou chceme mít ve studené uličce, což je, máme v současnosti rozsah 22 až 25 stupňů, tak to vlastně sestoupí, tam kolem těch cihliček to propadne dolů do studené uličky a skrz servery se to dostane rovnou a pak to pokračuje vpravo po té červené šipičce a vyleze to ven z datacentra. Chladíme přímo jenom venkovním vzduchem, není potřeba žádná technika. Pokud teplota je menší než ta žádaná, my máme v současnosti nastavena 22 stupňů, ale počítáme s tím, že bychom tu teplotu výrazně snížili, klidně na 15, možná až 10 stupňů. Venkovní vzduch uh, projde ven, uh, projde těma serverama, ohřeje se a tou po té žluté šipičce se vrátí zpátky do recirkulace a tím se míchá s tím venkovním a udržuje tu teplotu na té minimální nastavené hodnotě, což znamená těch 22 stupňů. To, co začíná být zajímavý, je v tu chvíli, když teplota venkovního vzduchu je větší než těch 25 stupňů, což je ten asi největší problém, tam je taková sprcha, jsem tam někde vložil, jo. ta sprcha dělá to, že zvedá relativní vlhkost vzduchu a tím, že se e, zvětší vlhkost vzduchu, tím se sníží teplota. Česká republika má obrovskou výhodu v tom, že přestože tady máme celkem vysoké teploty v létě dosahem až 37-38 stupňů, tak pokud jsou takhle vysoké teploty, tak ten vzduch je velmi suchý. To znamená, že v tím zvlhčením jsme schopni výrazně snížit tu danou teplotu až o nějakých 10 stupňů Celsia. To znamená, že tím jsme schopni až do nějakých 35 stupňů Celsia jenom tím zvlhčením snížit teplotu na 25 stupňů a opět to dostat ven. V případě, že by ta teplota byla ještě větší, nebo vlhkost byla výrazně větší, než jsme schopni dosáhnout na tom sále, což je 80%, tak v tu chvíli už potom necháme stoupat i tu teplotu v té studené uličce, v Máme spočítáno, že to budou jednotky dnů za rok, kdybychom jsme schopni mít na sále v té studené uličce 28 stupňů Celsia. A to počítáme, že by ty servery měly přežít. Tak, to je ve zkratce free cooling. A teď, co si z toho všeho odnes, z toho, že děláme takhle kompletní řetěz, vám tady schrne opět Míša. Díky. Uh, tak uh, myšlenka toho je, že když tohle to všechno děláme, od uh, vlastně toho datového centra přes to železo až po ten cloud, tak jsme schopní interně nabídnout služby, které bychom jinak museli používat někde z nějakého veřejného cloudu. Součástí toho systému je i nějaký měření toho, kolik to stojí. Takže my si každý rok prostě srovnáváme ceny s tím, jak kolik to stojí v Amazonu. Porovnáváme to s tím, kolik stojí vlastně provoz toho našeho cloudu. A co z toho vyplývá? Jako v těch veřejných cloudech je extrémně drahý ten brutální procesorový výkon. A díky tomuhle, že máme dohromady vlastně jak ty stroje, tak vlastně to datový centrum, kde ten provoz máme prostě levnější, významně, než kdyby jsme to někde prostě nechali provozovat, tak jsme schopní, pokud bychom vzali ty standardní ceny, které jsou normálně na Amazonu uvedené, tak se dostat na desetinu toho, co ten Amazon nabízí. My víme, že vzhledem k tomu, že ten seznam je jako fakt jako velká firma z pohledu toho výpočetního výkonu, který potřebuje díky těm aplikacím, který používá, tak by se byli schopni dostat na nějakou 50% slevu, ale stále jsme na pitně toho, co stojí, co by to stalo v Amazonu. No a to pro některé ty aplikace by bylo smrtelné. To znamená, ty aplikace jsme schopni dělat právě díky tomu, že prostě jsme schopni ty věci uh, takhle vlastně stavět. A to je ještě do ceny v tom Amazonu. Nepočítáme věci jako přenosy uh, prostě síťový a tak dále, který oni si všichni nechávají platit. A spoustu dalších věcí, které vlastně my vlastně normálně jako tam nepočítáme, protože by to pro nás bylo příliš komplikovaný. Takže z pohledu peněz to dává smysl, pak jako, když se nad tím zamyslíte, tak z pohledu toho, že si to všechno vyvíjíme, tak je, jako je to komplikovaný. Je tam strašná spousta různých jako příběhů, který se řeší. Jak v tom cloudu, tak prostě v tom železe, tak v těch datových centrech. <kly> Nicméně díky tomu máme vlastně plnou kontrolu nad tím, vlastně co tam máme, co provozujeme. Takže Výhoda toho, že to je open source, je v tom, že prostě ty věci máme pod kontrolou, jsme schopni to řídit. Kdyby jsme tam měli nějaký uzavřený software, který schopni řídit nejsme, tak prostě ten příběh je jiný. Museli bychom řešit licence, museli bychom řešit tu škálu a můžu říct, že prostě my jsme měli několikrát, jsme řešili, že bychom něco z toho koupili, dává to smysl, ale v té škále seznamu je to problém, protože ve chvíli, kdybyste chtěli použít nějaký software na 12 000 strojů, tak ty vendoři, když vám dají brutální cenu, tak je to prostě strašně drahý. Takže z pohledu peněz to dává smysl, pak z pohledu firmy je to zajímavý, protože samozřejmě vy byste mohli udělat to, že si to necháte na spouštět v Amazonu a i seznam některé věci v Amazonu má, ale jsou to malé věci, které si tam pouštíme, protože nám nedává smysl si vyvíjet jako interně. Ale nicméně, díky tomu jsme schopní mezi sebou vlastně lépe kooperovat a jsme schopní vlastně to stavět na míru. Takže ta, vypadá to tak, že vlastně v těch diskuzích s těmi divizemi se vždycky řeší, seznamu se řeší, co by vlastně oni potřebovali. Na základě toho se ty služby potom staví. No a, a díky tomu vlastně jsme schopní potom dosáhnout toho, že i s tím menším množství služeb, tom malým množstvím služeb, který máme, tak jsme schopní vlastně tohleto provozovat a, Navíc, což je v seznamu jako hodně důležité, u toho zažijete strašnou spoustu dobrodružství. Takže s tím já bych skončil. Z našeho pohledu to dobrodružství dává smysl a chtěli jsme vám předat, že taky se zamýšlete nad svými vlastními dobrodružstvími. A teď teda, jestli máte nějaké otázky, tak když tak se ptejte s tím, že my, protože jsme ti drogoví díleři, tak za dotaz je čokoláda, tak, tak se ptejte. Tak ja bych som mal dve otázky. Prvá otázka je, ako řešíte potom redundanciu na tých bladech na sieťové mne sa zdá, oni majú iba jednu sieťovú kartu? Alebo... A v prípade, že teda jeden switch unesie dve šaska, tak v prípade, že mi ten jeden switch umrie, tak vlastne vám celý rek dole. To je rešené tým, že máme N plus N serverov. A druhá otázka, v prípade teda toho free coolingu, či tam nie je problém s tou relativnou o tím, že se dvihne, či to ten server mě může nakonec, v konečném důsledku ublížit? Teda voda elektrika. a elektrika. Jo, tak já odpovím na, na otázku ohledně free coolingu. Pokud by teplota skutečně vzrostla nad nějakou neúnosnou mez, tak v tom, tam potom budeme řešit takový kritický plán. Ale standardní, standardně máme nastaveno, že do nějakých 30 stupňů, který ty servery na vstupu můžou mít, tak ono potom... Když se podíváte do datašítu k serverům, tak oni jsou schopni pracovat až do 35 stupňů Celzia. Je tam akorát zkrácená životnost, nebo má to vliv negativní na životnost a má to negativní vliv každopádně na spotřebu toho celého řešení. My se to budeme snažit samozřejmě. To byl ten důvod, proč chceme tu teplotu držet tak nízko. Ano, vlhkost držíme do 80% a to je, to je normálně standardní vlhkost, který všechny ty komponenty musí vydržet. Jinak ještě k té síti, tam, tam, jestli si pamatujete na ten začátek, tak my musíme být schopní prostě ustát, že nám padne jeden rek. Teďka ještě, jak se tam testovali, jak jsem tam říkal o těch testech, tak co se jako plánuje, že by se dělali testy prostě od stávek těch notlivých házetek. To znamená, každá ta aplikace musí být připravená na to, že to prostě uletí. Jo, takže nestavíme to železo tak, aby to bylo prostě bulletproof, ale stavíme celý ten systém tak, aby to vlastně nevadilo. Tak Další dotaz, další čokoláda. Počítal, počítal jste nějakou spotřebu vody, roční, průměrnou nebo v nějakých extrémních letech? Ano, počítali jsme spotřebu vody. Je to hodně, je to hodně. Já si to číslo bohužel nepamatuju. Teda, můžu to někdy dohledat, potom doplnit do prezentace, ale bylo to zhruba uh, nějaký kolem 5%, jako náklady na tu vodu by byly kolem 5% nákladů na elektřinu. Bylo to fakt jako velké množství. Nicméně my zkusíme využívat deštěvou vodu a schranovat Máme tam nějaký podzemní bazén, takže budeme recyklovat vodu, kterou sebereme na pozemku. Děkuji. Vy jste na začátku říkal, že vlastně celý ten systém je stovky vývojářů, ale malých týmů. Jak funguje ta organizace mezi těma malýma týmy, když pak běžejí ty testy a vypadne něco? Zase na tebe, tak prosím tě. No vypadá to tak, že vlastně ty aplikace v seznamu jsou vždycky rozhozený do něčeho, čemu my říkáme divize. Ty jsou rozdělený podle nějakých takových jako věcí, jako já nevím, prostě zvláště vyhledávání full text, zvlášť jsou jako aplikace jako mapy, těm se říká služby, prostě je tam asi šest divizí. No a prostě ve chvíli, kdy probíhá tenhle ten test, tak vždycky v té části jsou lidi, kteří jsou zodpovědní za tu aplikaci, ty aby měli vědět, co by se jako mohlo přihodit a ve chvíli, kdy se teda něco jako přihodí, no tak oni se to snaží vyřešit u sebe, ve chvíli, kdy ten problém nejsou schopni vyřešit, tak vedoucí vývoje té divize zavolá o, mě a dohodneme se, jestli ten test jako zakončíme nebo nezakončíme. A můžu říct, že jako hodně těch testů skončilo tak, že se prostě ukončili, protože prostě jsme nebyli schopni zajistit, aby ta aplikace venku byla dostupná. Jo, takže když se vám v 10, většinou to bývá v úterý v 10, když vám něco přestane fungovat, tak víte, že se ustřihuje datové centrum. Ještě teda k tomu bych chtěl říct, že tohle jako počítáme s tím, že to se automatizujeme, že myšlenka je taková, že to prostě bude probíhat tak, že se to, odstřižení bude provádět prostě pravidelně v nějaký čas a všichni na to prostě musí být připravení, protože prostě jako když nejsou, tak mají problém. Jo, takže a pak pravděpodobně má cenu řešit i nějaký další testy, ale teď nebudu zdržovat, takže ještě tak další dotaz, další čokoláda. Takže konec. Tak ještě jeden, už ne? Poslední. Tak poslední. Díky. Chtěl jsem se ptát na ten hardware. Ten je open source, takže si ho takhle může jakoby objednat nebo koupit každý. Dobrá otázka. Hardware open source není. Vyvíjeli jsme to u nás, některou tu část. Nemáme to publikovaný, protože my za to nechceme držet záruku. Bavili jsme se o tom, že bychom to zveřejnili, ale nakonec jsme se rozhodli, že to necháme takto. to, uh, no a že, protože on ten proces není jenom o té specifikaci toho, ale tam je ten výrobní proces. To znamená, že musíte mít firmu, která vám to vyrábí, že ten, ten celý proces musí být s tím spojený, to není jenom ta specifikace toho. A kdyby potom někdo řešil problémy, že to nefunguje, nás by to spíš zatěžovalo v tomto komunikovat s těma lidma. Tam těch proměnných je strašně moc, takže proto jsme to nepublikovali. Ještě já jsem pracoval uh, kdysi ve firmě, která se snažila všechno vlastně open sourceovat, úplně všechno. A můžu říct, že tam je strašně důležitý, jako jaký máte vlastně ty uživatele, jestli máte někoho, kdo je schopen jako vlastně s tím jako pomáhat v té komunitě. Protože jinak ten proces je jako samozřejmě jako dražší, protože vy musíte prostě zajistit jako to, že to je publikovatelný v nějakém stavu, to, že někdo prostě řeší, jaký to má licence. Jo, a prostě ve chvíli, kdy tam není z té komunity ta zpětná vazba, tak to úplně jako smysl jako nedává, jo, protože pak vlastně jako pálíte ten čas pro to, abyste zveřejnili něco, co vlastně někdo jako nepoužije. Tady si myslím, že by to fungovat mohlo, ale opravdu se snažil se s námi s nějakými dalšími firmami, ale je to komplikovaný v tom, že vy musíte mít opravdu ten výrobní proces, který jako potom je schopen použít někdo jako další, takže... Takže jo, děkujeme. My teda ještě tady máme...